Ahoj, já jsem Honza a my si jdeme společně zase povídat o motorkách. A tentokrát mi napadlo, že bychom se mohli podívat na nějaké bouračky, protože si myslím, že většině podobných situací jde docela jednoduše předejít, takže si ukážeme nějaké videa, řekneme si, co se tam asi stalo a případně, co by šlo dělat, aby k tomu nedošlo. Zároveň, pokud budete mít nějaký jiný názor nebo to vidíte jinak, tak určitě mi to nezapomeňte napsat do komentářů. A taky bych vám chtěl poděkovat za odběry, lajky. Pokud by vás nějaké další videa o motorkách zajímaly, tak určitě nezapomeňte dát taky odběr a like. Dost to pomáhá. Tak to je všechno a pojďme se zatím podívat. Tak, no tady máme první video. Docela pěkná cesta, vypadá to na Ameriku podle těch pruhů žlutých. Vypadá to, že jezdec se docela nebojí. A řekl bych, že tady v tomhle případě je to asi jasné. Trošku přecenil uzavření zatáčky, najel tam možná větší rychlostí, než měl. Proto byl moc široký, sjel na krajnici, která navíc ještě byla docela kamenitá, což ho vlastně vzalo hned na bok. Takže tady je to asi docela jasné. V tomhle případě, prostě pokud nevíte, co bude následovat za zatáčkou nebo jak ta zatáčka vypadá, asi je lepší trochu zvolnit. Přece jenom ta motorka má docela velkou akceleraci, tak to potom můžete dohnat až za zatáčkou. Další video. Je to nějaká lesnatá krajina. Taky se toho jezdec docela nebojí. Navíc má před sebou kamaráda. A! Takže je mi jasné, co se stane. V podstatě jedná se o střet se zvěří. Musím říct, že se mi to nedávno, asi týden zpět, taky stalo. I když jsem se teda nestřetnul, ale ubrzdil jsem to. Dokonce vlastně tři laně mi skočily přes cestu a bylo to bezprostředně přede mnou. Naštěstí to bylo vlastně při klesání, kdy jsem brzdil za zatáčkou, takže se mi nic nestalo. Ale určitě je to nebezpečné. Asi v tomhle případě, co můžete tak dělat, je předvídat, být opatrný právě tady v těchto lesnatých oblastech. Nicméně tady tohle je spíš o štěstí, nebo spíš o tom, že máte pech. No. Další video, to vypadá na nějaké hory, klasické Endura, GS a kufry široké. Aha. Tak, tady to je docela zajímavá situace, úzká cesta, kde by se ale docela v pohodě dalo vyhnout, navíc ten řidič proti jedoucího auta jede poměrně u kraje, ale motocyklista si nedal úplně pozor, najel si docela hodně do vnitřní strany zatáčky a tím, jak byl široký, s tím možná nepočítal přes kufry, tak zavadil vlastně oproti roci auto. Naštěstí to vypadá na poměrně drobnou nehodu, nikomu se nic nestalo. Nějaká rada tady v tomhle případě asi prostě dát si pozor a nenajíždět moc do středu, zvlášť když to je možná víc širší, než si myslíte. Další video je asi docela divočina, protože to vypadá, že ten řidič vepředu nebo jezdec vepředu jede na možná bych si typnul Kawasaki H2, což je poměrně extrémně výkonná motorka. No, asi to tak bude, protože nemyslím si, že by úplně chtěl to postavit na zadní, ale že ho trošku ten výkon předběhl, takže v tomhle případě asi co jiného, než prostě znejte svoji motorku, dávkujte ten výkon s rozumem, no, ať vás to nezaskočí. Další video vypadá taky nějakou divočinou na dálnici. A tak to je tak typický příklad, kdy se vám ve větší rychlosti rozhodí řidítka a ono to jde těžce srovnat. Já jsem to viděl i hodně u nějakých řidičů Harleyů, že se to stává možná, že trošku slabším podvozkem. Ale zároveň mě zajímalo vlastně, jak z toho ven, takže už jsem se kdysi díval vlastně, co se s tím dá dělat. V podstatě nejlepší údajně možné zareagování na tuhle situaci je plynule ubrat plyn
což asi vás úplně nemusí napadnout na první dobrou, ale mělo by to být tak. Ale pokud máte nějaký jiný nápad, určitě mi to napište dole do komentářů. Zase jezdec vypadá OK, asi se mu nic zásadního nestalo, takže... A video hned zatím, v podstatě ten samý případ, vyšší rychlost, rozkymácení řidítek na stranu. Tady tohle bylo poměrně rychlé, možná, že tím ještě, jak se snažil s tím něco udělat, tak tomu úplně nepomohl. Takže opět asi stejný případ, ubrat plynule plyn, snažit se to nějak s tím moc asi neprat. No. Další video. Aha, no, tak tady si myslím, že je to docela evidentní. To je asi první poučka, kterou vám vlastně v motoškole řeknou. Dívejte se tam, kam jedete. Tady tenhle jezdec se díval na stranu, možná kontroloval, jestli ho něco nepředjíždí, nebo jestli tam není nějaký problém. A mezi tím zajel vlastně na krajnici, která byla taky nespevněná, takže už pak následovalo to, co muselo. No. Ten náraz asi byl docela tvrdý, protože tam byly potom nějaké kameny. Takže koukejte, kam jedete. Další video, pěkná Honda. Zatáčka mírná. A sklus, a dokonce řidič za ním, nebo další jezdec za ním, taky sklus. Nebo to byla spolujezdkyně spíš. Překvapuje mě, jak jednoduše se svezli na to, že ta cesta vypadala rovná bez nějakého štěrku. Tady bych si asi tipnul, že mohlo být něco na cestě, ono to taky vypadá, možná nějaký rozlitý olej, to bohužel taky se může stát. Jo, je tam určitě nějaký tmavší pruh. Takže tohle je taky spíš jako smůla. Samozřejmě musíte koukat před sebe, jestli tam něco takového není, jestli tomu třeba nemůže dojít, ale jak říkám, tohle je spíš smůla a v tomhle případě je asi těžké tomu nějak předcházet. No a máme tady předposlední video. Vypadá to na zelenou Kawasaki, taky tomu docela nakládá, vidím tam nějakých 120 na tachometru. Ale krásný den na projížďku, musím říct. Tak to byla potyčka jak z akčního filmu. Já si to ještě musím pustit jednou, abych pochopil, jak to vlastně proběhlo. V podstatě před ním jede vůz, který přibrzďuje. Vidím teda, že ten jezdec má prsty vlastně na páčkách, to znamená, že je připravený docela reagovat. A podřadil, ale pustil obě páčky v podstatě, místo aby udržoval vlastně aspoň tu brzdu. A pravděpodobně to auto před ním nedalo blinker, nebo asi to úplně není jasné z toho videa. Nicméně jel dost rychle, ta vzdálenost od auta před ním nebyla dostatečná. Jak říkám, tady v tomhle případě prostě musíte předvídat a asi očekávat od těch okolo jedoucích řidičů jenom to nejhorší, no, prostě, protože stát se může cokoliv. A ta potyčka už pak byla. A podle těch kotrmelců to vypadá, že to byla i docela vysoká rychlost, takže se to muselo asi štípnout trošku. Nicméně věřím tomu, že byl v pořádku. No. A poslední video je zajímavé s tím, že to vlastně příspěvek z našich luhů a hájů od Lukáše Tomana. V podstatě jede jasný slunečný den, nějaká okreska, která se kříží pravděpodobně s vedlejší cestou. A vidím tady zprava, že přijíždí auto poměrně vyšší rychlosti, aniž by nějak zásadně brzdilo. Asi to je bude souhra takových špatných náhod. No. Navíc tam jsou i v křižovatce nějací motorkáři další, možná, že se čekali navzájem, nebo kdo ví, možná, že zminul odbočku. A to auto prostě mu tam vjelo.
Otázka je, nejsem si jistý přednostma. Samozřejmě, pokud by tam nebylo označení přednosti v jízdě, tak platí přednost zprava. Navíc jsem jistý, jestli to video není zrcadlově obráceno, takže tady tohle bych nerad hodnotil. Ale rychlost to byla taky slušná. Tady je zajímavé vlastně vidět, jak daleko se svezl po cestě Lukáš asi po zadku. To znamená, že určitě nepodceňujte výbavu, v které jezdíte. Je fajn mít nějaké jako stylové vlečení, ale ty chrániče prostě vám kolikrát zachrání. No, prdel. Takže navíc jsem rád, že se z toho asi otřepal docela, i když asi musel být docela hodně dobitý. V tomhle případě prostě asi taky platí to očekávat jenom to nejhorší, být připravený minimálně mít ty ruce na páčkách, abyste mohli zareagovat vlastně obratem, případně aspoň zmírnit ty následky, co by se mohly stát. Nepříjemné, děje se to, zkusme se z toho poučit. Pokud náhodou by se Tomáš, teda Lukáš, díval na video, určitě se mi ozve a dá vědět do komentářů vlastně, jak to dopadlo. Protože ta motorka bude asi poměrně na odpis. Tak, to by bylo pro tohle video vše. Já vám děkuju za sledování, jak už jsem říkal na začátku, každý váš odběr, like pomůže. Pokud by vás i tady tenhle styl videa bavil, určitě se ozvěte, případně můžeme vymyslet nějaký další díl. Takže zatím díky, jezděte opatrně a čau.